Zdravím. Vítám vás u pilotního dílu mého podcastu. Chtěla jsem zandat Lennonova dílu, jakože pilotky, Lennonky, ale obávám se, že název a sousloví pilotní díly, pilotní epizoda není úplně odvozená od slova pilotky, ale spíš pilot, takže bohužel nevyužitý potenciál na naprosto otřesný dead joke. Nicméně dneska si pojďme říct, jak nějakým mým způsobem, nebo způsobem několika lidí, poskládala jsem to dohromady, tak jak mě to vyhovuje, si poskládat vision board, která má hlavu a patu a i nějaký vlastně postup a způsob, kterým dost pravděpodobně si většinu, ne všechny cíle, které si stanovíte pro příští od zítřka letošní rok. Tak jo. Já se vezu tady do Notionu. Pro ty, co neznají, naprosto skvělá aplikace, trošku těžší, než se v tom rozkoukáte, má to opravdu hodně funkcí, já do dneška neznám a neovládám všechny, ale nějak, když se naučíte nějaké základní principy, nějaké základní akce vlastně v té aplikaci, má to i aplikaci, má to i web, mám obojí, je to fakt pecka, jako moje nejoblíbenější nějaký zhraňovatel dokumentů, nástěnek a všeho, co vás napadne, nabízí toho opravdu dost. A já jsem si tady udělala nástěnku Vision Board 26 Prompt, kde mám nadhozený nějaký jako basic jakoby místo, kde jsem si naházela všechny dokumenty, které jsem letos si s tím dala jako dohromady. A na základě nějakých videí, nástěnek a všeho, co jsem tak pohledala a dala dohromady, jsem dala dokupy takový, ne tutoriál, ale jakoby spíš šablonu, podle které jsem jela. Největším problémem, kterým často lidi dělají, a pak se diví, mě to nefunguje, tak je to, že si nevymýšlí naprostý šílenosti bez hladu a skladu. Nejsou to cíle, nejsou to přání se strukturou a metodami, ale jsou to vize. Jsou to nějaké sny, nějaké ideje. Dáte si tam hodně prachu, dáte si tam, že vlastníte byt. Tak jo, pojďme si ty postupy představit. Dost často se opakovalo a za mě rozhodně má cenu jako starter point nějaká reflexe, nějaká sebereflexe a celková analýza momentální situace minulosti, toho, co vy byste fakt chtěli. Začala jsem nejprve takovým výpisem minulé já, současné a budoucí já. Přemýšlela jsem, jak to uchopit, tak jsem se spustila do několika oblastí, aby se mi to lépe strukturovalo. Zaměřovala jsem se na vztahy, finance, zdraví, kariéru a ještě tu mám nějaký osobní rozvoj nebo něco takového. Mám to třeba u minulého já, takže třeba snaha o seberozvoj byla, ale docela je rozmanitě, ale zároveň ne tak, jak by byla třeba nějaké problémy s komunikací, coping mechanismy. Zdraví tady mám rozepsaný, kariéru. Vlastně jsem tady nerozebrala ten osobní rozvoj. Ne, byl, pardon. Pak mám tady nějaké současné já, jak to teďka vnímám aktuálně, tyhle aspekty, tyhle kategorie. A nakonec jsem se nejvíc rozepsala u budoucího já. Mám tu vztahy, jaké chci, aby byly. Mám tu zdravé, otevřené, upřímné, silná komunikace, velmi silná komunikace. Mám tady i bod umět se rozejít s těmi, kteří do mé cesty nepasují. Může to být kdokoliv, může být pro vás jakkoliv důležitý, ale je také velmi, velmi důležité se naučit i lidem, kteří hrají zásadní roli, říkat ne a nějak je nechat jít se vlastní cestou, když prostě nesedí do toho, co potřebujete od ostatních, aby tu pro vás byli. Máme tu finance. Samozřejmě každý by asi chtěl být bohatý, ale já na rozdíl třeba od nějakého svého mladšího já, tak už tolik asi netoužím po nějakých nechutně velkých penězích, ale mám tu jakoby slušný, velmi nadprůměrný výdělek, se kterým bez problémů vyjdu, takže mám
prostor na to si spořit, prostor na to investovat, nějak se zaopatřit, nebudu v takové té schýze, že já toho nemůžu pozvat na jídlo a kamarády nemůžu pozvat na jídlo a nevídu a nebudu mít na energie, ale takové to, že fakt máte ten komfortní příjem, za kterým naprosto v klidu vyjdete se všema svýma potřebama a ještě vám zbyde extra, který můžete utratit na sebe, na lidi okolo, zainvestovat a optimálně ještě darovat na charitu. Nemám problém s placením nájmu energií, základních lidských zaopatření, zároveň mi zůstává velký díl na koníčky, zábavu, seberealizaci, spoření, investici a pomoc druhým. To mám jako jeden bod seberozvoj, je tady v mém píku a stále stoupá. Zdraví, prostě občas se může zadrhnout, ale komu se to nestává, tělo mi dovoluje vše, co ráda dělám, bez omezení, ještě k tomu vypadá dobře, silná imunita, vitalita, vše funguje harmonicky, optimálně, kariéra, dělám práci, která mě baví, ve které jsem špička, nedokážu vlastně říct ani, že pracuji, protože si to tak užívám. Já vlastně si chci směřovat takovým hodně konkrétním směrem, takže tady třeba mám, že i na tu dobu, jak jsem vlastně krátce v tom oboru, už jsem docela uznávané jméno, pracovní prostředí je otevřené, přátelské, profesionálně spravedlivé, umožňuje solidní možnosti růstu a vývoje. A zároveň pro mě osobní nezávislost, která je pro mě podstatná. Tak jo, mě tady bliká baterka, mám 20%, za chvíli to dám nabít. A nakonec jsem si vlastně, co se mi hrozně líbilo v jednom videu na TikToku, že si máte podívat na své hrníčky a byly tam vlastně takové rostomilé hrníčky z Pinterestu a u každého byl vlastně nadpis a pod tím nadpisem nějaké otázky. Jmenovalo se to Sip and Reflect a byl tady třeba Growth Cup neboli hrníček růstu. A byla tam otázka, jsou má největší vítězství za letošní rok. Tady jsem se zase rozepsala, může to být cokoliv, já jsem tady měla třeba i nějaké první vítězství v debatě, nebo chodím na debatní kroužek, nebo třeba první místo v olympiádě z českého jazyka, jo, dohromady soutěžil třeba 5 lidí, ale hele, už jenom to, že jste byli první i z 5 lidí, vám dá dopomenový spike a nějakou motivaci do budoucna, takže i to si tam samozřejmě pište. Třeba já mám tady i nové kamarády a známé, kteří mě za letošní rok pozitivně ovlivnili. Třeba jsem blíže k tomu zjistit, kdo jsem a co chci dělat. Mám tady třeba i lepší vztah se sestrou, úspěšné dokončení kurzu. Mám tady i to, že jsem úspěšně dokončila další rok školy. Mám tu Challenge Cup, neboli hrníček výzev, co mě vytlačilo z mé komfortní zóny. Zase tu mám ten kurz, mám tu i ten debatní klub, jít dávat komplimenty cizím lidem. Naopak třeba, když vidíte, že ten člověk třeba, nevím, má teď mě nic nenapadá, má třeba šmouhu na obličeji, jo, a že mu to jdete říct a pardon, všimla jsem si, že třeba máte rozmazanou řasenku, ale pořád s tím pracuji, ne vždycky jsem v té sociální náladě a občas se cítím blbě, že to tomu člověku třeba nejdu říct, že nevím, má třeba tu čmou na obličeji, ale prostě to necítím, ale čím častěji to děláte, tím se cítíte komfortnější v tom vlastně těm lidem to říkat, ať už jsou cizí, nebo kolegové, nebo kamarádi, nebo třeba lidi ze školy. A ze začátku je to fakt nepříjemný, ale jakmile se to naučíte, tak to je úplná pecka. V 99% případů ti lidi jsou fakt nadšení, s nadšením a úsměvem vám poděkujou a když se zachovají jak debilové, tak stejně byste s nima nechtěli mít nic společného a není to váš problém, ale jejich. Překonávat strach z mluvení a výstupu. Já celkově, hlavně v porovnání s vrstevníkama, s ostatními, i staršími a vlastně lidi všeho věku, veškerých skupin, tak jsem hodně výřečná, opravdu nemám problém mluvit před lidmi, ale i tak ne vždycky to tam je, ne vždycky je tam ta nálada, ta energie. A i v těchto chvílích, kdy se překonám a vydám docela slušný výkon, opravdu mi to udělá radost. Mám tu Habits Cup, které rutiny mi pomohly vrátit se zpět na trať, které mě naopak držely zpátky. Mám tu třeba zase ten debatní klub, ten byl pro mě hodně zásadní, letos jsem se do něj přidala. Tady třeba každé přečtení knihy až do konce. Já, a vím, že nejen já, ale i jiní lidé, se kterými jsem ve styku, tak mají problém dočítat knihy. Jo, rozečtou takhle třeba 10 knih a já mám naprosto stejný problém. A pokaždé, když tu knížku dočtu, já jsem opravdu ráda.
Bývala jsem velký čtenář, ráda čtu doteď, ale není tolik času a energie a proto i takovýhle věci udělají radost. Staří kamarádi, nemyslím tím, že je jim 80, ale ty, které mám dlouho a že jsou stále moji kamarádi. Pak tady mám ztrati, neskutečný doom scrolling, hrozně mi to vytáčí. Nedokážu to úplně odseknout, ani nechci, ale zároveň v tom najít nějakou svoji kontrolu, je to těžký. Stres, neskutečný, neumím s ním pracovat, prokrastinace, vyhoření, dělání až příliš věcí naraz. To jsou všechny věci, které jsou hrozně abstraktní, neumím s nima pracovat a musím se naučit s nima pracovat. Pak mám gratitude cup. Moje výslovnost není nejsilnější, a.k.a. hrníček vděčnosti, které momenty mi pomohly cítit buď hrdost nebo vděčnost. Jsem vedoucí ve skautu, takže mám třeba mé děti skládající slib. To bylo něco, na co se hodně těšila už necelé 2 roky. A když právě skládali ten slib, bylo to, já jsem z toho byla úplně hotová. No, pak nám začalo pršet a bylo to fakt, ten rituál byl super, ale to, že nám zašlo pršet, když jsme ho měli, tak bylo fakt trapný, jo. Nějaké vítězství, cokoliv, co se mi povedlo, cokoliv, kdy jsem byla první i v debilním kahootu, tak prostě mi udělala radost. Když vždycky tu byl třeba někdo, kdo nějak mi dokázal jako přiznat, že to, co dělám, je dost, že jsem jako člověk hodný uznání, tak že to, že prostě to, jak se chovám, je to lidský, zní to jako blbost, ale hrozně mě to nakoplo. A hrozně mě to jako nějak psychicky dá. Životní podmínky, to, že cítím se velmi často fakt špatně, ale řeknu si střecha nad hlavou, mám věci, které potřebuji, nepostrádám materialisticky nic. Že mé zdraví a status, jako sociální status, mi dovolují dělat věci, které bych chtěla. Pak mám let go cup, neboli co prostě chcete nechat odejít od sebe, co si přijejí nechat v roce 2025. Mám tu masivní doom scrolling. Sociální sítě jsou skvělým zdrojem inspirace, ale je to jak oheň, dobrý sluha, špatný pán. Takže nechci úplně to vymazat, ale chci to hodně regulovat. A opravdu trávit na těch sociálních sítích ten čas vlastně jenom hledat to, co se mi líbí, nebo jenom komunikovat s kamarádami a fakt nad tím nesedět. A ještě musím přijít na to, jak to udělám. Chaotická, v závorce ne, organizace. Takže nějak dát věcem trošku škatulku, trošku košilku a utříbit to, uhladit to, ať to má hlavu a patu. Opouštět konflikty bez dostatečné komunikace, jsou lidi, se kterými konflikty prostě nevyřešíte. Vy jste v nějakém stádiu, v nějakém principu člověka rozumného, pojďme to řešit, komunikovat, vypovídat se z toho, říct si, jak se cítíme, dojít k výsledku. Někteří lidi jsou fakt pitomci. Tě můžete vysvětlovat, jak se cítíte do haleluja, oni to nepochopí, budou se chovat jak bezstarostní dykové a budou vás obvinovat a sami si hrát na oběť. Nejhorší je, když ty lidi jsou blízko vás, ale s tím nezmůžete nic, ale pokud máte lidi, se kterými se domluvíte aspoň částečně, nebo dokonce jsou na podobném nastavení, jaký nastavení člověk místo nastavení zvířete, tak můžete se poplácat po zádech, vyhráli jste a s těmito lidmi opouštět konflikty bez dostatečné komunikace nemá cenu. Je to hrozný plýtvání potenciálem a akorát vás i v tom druhém člověku to může ještě zůstat a dělat problémy v budoucnu. Takže to mě vadí, takže u těch lidí, se kterými má cenu ty konflikty pořádně komunikovat, budu se snažit to udělat víc a neříkat si, no dobrý, to už se nemusím k tomu vracet, protože to ve všech zůstane. Nějaké agresivní výlevy, mám s tím problém, hrozně mě to neskutečně vytáčí. V závorce ne, naopak i dělat věci jen protože se bojím, nechci, aby, pokud to fakt není jako skákat z 10patrové budovy, jo, ale pokud to udělám věci, nebo je právě nedělám, protože jsem nějaká paralizovaná strachem, nebo jsem naopak, no musím to udělat, ať si dokážu něco, to bych taky moc ráda nechala v roce 2025. Takže tady máte nějaké vlastně nápady, jak na tom TikToku, tak i na tom svým Notionu, tak tam byly takové pěkné hrníčky, já jsem si sem dala jako jiné, které mně se hrozně líbily z Pinterestu. A vizuálně vám to obzvláštní ten dokument, tu nástěnku, takže doporučuji s tím vyhrát.
Pak mám ještě otázky, co jsem našla zase u jiného příspěvku. 1, 2, 3, 4? Ne, 1, 2, 3. A to už si nepamatuju. Jo, je to tady nadepsané. Silné stránky, talenty a schopnosti, které mi pomohou dosáhnout mého cíle. Mám to vypsané nějaké věci, co mi jdou. 2, jaké silné stránky, schopnosti a skilly mi přisuzují druzí kolem mě. Zase se vypište kamarádi, kolegové, učitelé, rodinní nějací příslušníci nebo whatever, kdokoliv kolem vás, kdo vám občas dá jako feedback, řekne vám třeba hej, ty seš fakt mega dobrý řečník, nebo hej, ty seš úplně dobrý edit, jo, tolik věcí, tady toto. Tohle určitě tam všechno napište, pokud nevíte, není nic jednoduššího, než se někoho zeptat. Myslete na to, že ti lidi vás vnímají jinak než vy, že netráví s váma všechen čas, takže to berte trošku s rezervou. 3 je reflektování, jak se svými talenty pracuji. Pomohou mi dosáhnout cíle? Takže to je to, co potřebujete vědět. Pak tady mám ještě, co mi přináší čistou radost a satisfakci, a.k.a. uspokojení. A co jsou mé největší úspěchy, na které jsem pyšná. Pak máme ještě tady, co dělám velmi dobře a k tomu si to užívám. Tak jo, to by bylo k balíčku reflexe a analýza. Já vám to shrnu. Nejprve jsem se dělala nějaký výčet, minulé já, současné já, budoucí já. Zkoumala jsem oblasti vztahy, finance, zdraví, kariéra a seberozvoj. Můžete se inspirovat nebo zvolit jiné kategorie, nebo vypracovat jenom část, jenom díl. Pak jsem měla hrníčky, sip and reflect. Byl tu hrníček Growth Cup, neboli nějaký růstový, kam jste se posunuli. Challenge Cup, neboli výzvy, co vás vytlačilo z komfortní zóny. Habits Cup, nějaké rutiny, které vás drží zpátky a které vás naopak posouvají. Gratitude Cup, prostě hrníček vděčnosti. Hej. Let Go Cup, to, co si přejete nechat v tomhle roce, přijmout OK, dělala jsem to, nebo bylo to součástí mě, ale už chci to pustit, jít dál, vzít si jiné návyky, ne tyto. Tak jo. Já jsem se dala nabít noťaz a pojďme pokračovat. Takže to byl první díl ze 3. Pokud si chcete dát pauzu nebo přerušit, doporučuji teď nebo až ve druhé třetině, protože teďka začínáme druhý segment a tím jsou vlastně fokus areas, prostě nějaké ty oblasti zaměření. A tady jsem si dala nějakých 5 základních a pak nějaké rozšířené, které třeba hodně často mezi sebou souvisí. A pak jsem si je označkovala, jak jsou pro mě důležité a 2, kolik jim chci dát času a energie. Takže zdraví, vztahy, osobní růst, životní styl a zdraví, vztahy, osobní růst, životní styl, kariéra. Tak jo, mám tu nějaké fakt vyloženě vize, často to, co se lidi dávají do vision boardu, nevím, jsou často nemocní, mají slabou imunitu, padají jim vlasy, nehty, nejsou na tom dobře, pořádně nespí, žerou hovna a najednou se tam dá, že jsou nejzdravější, co kdy byli. Může se to stát za rok, může se to stát i za půl roku, ale jakoby všechno je možný, nebo ne všechno, ale téměř všechno. Ale jakoby velmi často to chce právě ty menší krůčky, které na té vision board nevypadají tak esteticky uspokojivě, ale dají vám toho víc a posunete se s nimi dál. Takže tu mám tady právě ty vize, mám tu třeba nějaké, ale mám to nějak tak jako realisticky podle mého názoru. Třeba zlepšení fyzické kondice, psychického zdraví na maximum, co mi rok s ohledem na věci, které mě brzdí, dovolí. Tohle si myslím, že je velice silný statement. Je to pořád vize, pořád to nemá žádný cíl, strukturu, strategii, ale je to velmi pěkný nějaký, jak to říct, nějaká pěkná vize, nějaké pěkné přání. Třeba vztahy, prostě s emocionálně inteligentními lidmi komunikovat a řešit spory, s pitomcem jednat obezřetně, nehanit se, že nekomunikují tak, jak by měli, nějaký osobní růst, dát mu vše, non-stop hledat příležitosti, účastnit se jich, začínat s dlouhodobějšími projekty, ale vše s ohledem na mé well-being, kam prostě spadá fyzika a psychika, životní styl, tak mám tady nějaký udržitelný, zdravý, laskavý vůči mým potřebám a aspektům mého života.
Jo, občas se snažíte si udělat nějakou vysněnou rutinu, nějaký vysněný prostě plán, ale máte nějaké potřeby, máte nějaké nepředvídatelné situace, máte období, kdy toho budete mít víc a prostě musíte s tím počítat a nehanit se za to. Místy konstantní, ale pořád to chce nějakou stálost, ať se máte k čemu upnout, ať to není moc abstraktní, nebo někomu může to vyhovovat, moc abstraktní. Já k těm lidem si myslím nepatřím, je to na vás, jo? Hledejte, co vám je komfortní, všem vy se budete cítit dobře, co vám bude fungovat. Kariéra, směřovat k tomu, co chci dělat, účastnit se aktivit a projektů, které mi pomohou jeho dosáhnutí. Hele, když nemám ani školu, nebudu tady teďka ještě špekulovat o kariéře. Na druhou stranu můžu se účastnit nějakých dobrovolných projektů, nějakého samostudia, dělat třeba nějaké aktivity, které s tím souvisí, které mě posunou tam, kde jakoby chci být aspoň o kousek blíž. A pak tady mám nějaké pokračování. Takže to bylo těch hlavních 5. Zdraví, vztahy, osobní růst, životní styl, kariéra. Takhle jsem se nějak jakoby pododrážkovala. Pak mám jich výrazně více nějakých jako následujících dalších. Mám tu třeba vzdělání, ale nemám tu jenom jako školu, jakože prostě dokončit tu školu, hej. Ale mám tu i setrvat v seberozvojových projektech, aktivitách, udělat si kurz tohoto, udělat si kurz tamhle, ten jezdit na kurzy, Erasmy a teda. Tak jo. Volný čas, pořádně zrelaxovat, využít hluchého času, dovolit si myslet v time managementu i na nic dělání, občas doom scrolling. Sem to hoďte prostě, sem to nasáčkujte. A fakt počítejte, jak mám tady napsané, nebo dobře, ne každý to potřebuje, ale hluboký relax určitě všichni. Jo, ať už jste workoholik, sebevětší, OK, tam je to těžší, tam to je hodně i o té psychice, ale dělejte vše pro to, ať si to tam prostě někam dáte. A vyložení nic nedělání. Nehrajte si na to, že to pro vás není, prostě se tam všichni dejte, jo. Otázka je, kolik toho každý potřebuje, někdo víc, někdo méně, ale prostě nevykašlete se na to, nepodceňujte to. Kreativita. Ve škole dělat nejmocnější minimum, protože ačkoliv teďka momentálně mám kreativní obor, v uvozovkách kreativní, nebo respektive umělecký kreativní moc nepřijde, tak mi to hodně vyčerpává, ten tlak, stres, není tam ta kreativita, která tam bývala, takže můj plán je prostě nějak tu školu dodělat, ale doma a ve volném čase, v nějakých třeba těch, kurzech a kdekoliv jinde, projektech, tak popuzdit tu uzlu té fantazie a dělat prostě to, co by mě zhejtili, tohle je kýč, tohle nemůžeš a tohle bych ti nepřijala, tak můžu si vylízat rektální oktvor, I guess, prostě s ohledem na nějaký můj postoj, čas a tak v tomhle chci být naprosto free. Pak mám komunitu, chci se vlastně účastnit dobrovolných aktivit, nějakých pomocí, komunitních akcí, které jsou mimo scout, ale zároveň zlepšit moji činnost v oddíle. Mám tu sebepéči, mám tu spirituálno. Já jsem neskutečný ateista, jakože fakt zarytej. A i nějaké jakoby i filozofie a nějaké náboženství, která se mi líbí, jakože tou myšlenkou, tak se mi to líbí myšlenkou, ale pořád budu, není to pro mě, ale v tom spirituálnu mám třeba jako psaní deníku, psaní, za to jsem vděčná, meditace, je to takové jako duševní docela, ale vůbec to nezavání žádným náboženstvím, takže to je moje spirituálno, pak mám nějaké finanční cíle, zážitky, tohle na vision board už se asi nevleze úplně, ale mám tu prostě divadla, opery, balet, amatérské koncerty, plesy, vícedenní hajky. Mám tu i piercing, což to zkušenost sama sobě asi nic moc, hej, ale pak budu totální berry. Mám tu zdravoťák, vítězství čehokoliv, co se mi povede, debatní turnaj, možná to nestihnu, nebo spíš ne v 26, ale třeba 27, 28. A nebudu se ho rozhodně účastnit, ale v té 26 bych se chtěla minimálně podívat jako divák. Mám tu i, že bych se chtěla okoupat na nuda pláži. Prostě fakt buďte cokoliv, co byste chtěli zažít, naházejte to tam. Pak mám koníčky, mám tu všechno od tvoření přes sepisování odborných článků,
lezení, mám tu i true crime, jo, a nemusíte to tvořit, číst nějak na internetu, stačí podcast, že posloucháte. Mám tu, chtěla bych třeba rybaření, to nedělám, ale chtěla bych to zkusit. Chtěla bych zkusit i psaní do novin. Mám tu pohyb. Cokoliv, co je pohyb a vás by mohlo bavit, vypište si to tam a pak z toho vytahujte, co byste mohli udělat pro to zdraví a co jste schopni dělat konstantně s ohledem na vaše zaměstnání, školu nebo brigády, především, co ještě byste mohli, nějaké povinnosti, tak s ohledem na to pak nasáčkujte ty pohybové aktivity, které vás baví a které časově jakoby když nemáte čas nikdy jezdit a v okolí nemáte fitko a bavilo by vás to, ale nemáte jak tomu to fitko dát, tak si to tam nedávejte, ale mějte třeba cvičení doma, nebo běh, nebo cokoliv, jo. To je to, co se teďka snažím říct. Takže já to mám vypsaný, lezení, yoga, hike, chůze, běh, stretching, posilování s vlastní vahou, badminton, mám tu šachy, haha, hrozně vtipné, že? Mám tu plavání, atletiku, třeba plavání, já nechci chodit na bazén, je to drahý, jakoby, nebo takhle. Těch peněz je víc, než jsem ochotná dát za něco takového a neužiju si to tolik za ty peníze. Ale jako není to drahé, že jo, ale jakoby s tím, co mi to dá, tak to je drahé, za to, že si zaplavu v hale, ale miluji plavat na otevřených vodách, jako v přírodě prostě někde nějaká nádrž a tak. Takže to zase nemůžu plavat třeba celý rok, takže to tady třeba nemůžu rozhodně si dát do pohybu na zimu. A pak mám purchase, jakože prostě nějaké věci, které chcete vlastnit nebo kterými se chcete obdařit. Mám tu třeba piercing, spodní hrtu, činky, třeba si koupím, třeba ne, růžovou karematku, protože jsem hrozně boží a je naprosto iracionální si kupovat další karematku, jenom protože je růžová. Ale třeba si tu radost udělám. Jinak zkusím pohodat, jestli nemáme nějakou doma. Mám poličku, protože mám čím dál víc knížek, už je nemám kam dávat. Mám krosnu, pořádnou, mám hrozně dlouhou, už je taková jetá a třeba ji budu používat na nějaké, nevím, menší akce, ale fakt bych si chtěla pořídit nějakou krásnou, která je velká, prostorná, únosná, nebudou mě z ní bolit tolik záda. Mám tu filozofické knihy. A nemusím je vlastnit jako na poličce, nemusím je mít koupený, ale můžu si od někoho půjčit nebo si je vzít z knihovny, jako vzít, půjčit, chápete. Ale jakoby, no jo. Mám tu barevnější make-up, protože mi přijde, že jsem málo kreativní, nebo jakoby nejsem, ale chci být barevnější s make-upem. A mám tu roztomilý spodní prádlo, protože v tomhle se chci taky realizovat. A pak mám nějakou módu tady, jako poslední kategorie. Alternativní bundy všeho typu. Mám tu třeba alternativní zlaté piercingy, barevné oční stíny, elegantní kalhoty, kožešinový kabát, samozřejmě ne ze zvířat, ale nějaký prostě syntetiky, pokrývku hlavy na léto i na zimu, která se mi opravdu líbí. Chci si ušít svoji sukni, alternativní minisukni z košile ze sekáče, kterou jsem si z nějakou důvodu koupila, ale je neskutečně velká a v životě jsem ji na sobě neměla. Nějaké goofy ponožky, já nosím fakt šílený, jako to, ty brďo. Termos Merina je fakt skvělý. Usušíte spocený a můžete nosit, jako nesmrdí to. Nebo nemám osobní zkušenost, ale hrozně to lidi doporučuju. A já jsem docela hippík, ráda jezdím do přírody na hajky, na nějaký jako spaní v lese, takže já to využiju. Nějaké funky i svůdné silonky, mám tu rukavice, Vivienne Westwood šperky, vintage hodinky, kožený pásek. Takže znovu shrnutí, tady nějaký ten základní balíček a ten jsem pak rozšířila o vzdělání, ne moc školní, ale hlavně ten volnočasový, volný čas, jakoby vyloženě fakt jakože relax, jakože ticho, jakože nic nedělání, nebo jenom ležení na zádech, poslouchání hudby, kreativita, nějak je rozvíjet, iniciovat, klidně si zkreslete s voskovkama sluníčka, i když studujete umělecký obor na vysoké, protože můžete. A rozhodně vás to kreativněji víc jako uvolní, než a musíš tady udělat 10 prací na odevzdání. Komunita. Tak tady mám to dobrovolnictví a i tu činnost ve skautu, pak mám tu sebepéči, umět si aktivně plně odpočinout.
pokud víte, že máte nějaké psychické neduhy, buď si vypište deník, hrozně doporučuji shadow work. Já vám k tomu nemám moc co říkat, co vám radit a poučovat, protože jsem s tím začala jako nedávno, když říkám nedávno, myslím třeba 5 dní zpátky. Ale z toho, co jsem zkoušela, je to fakt skvělý a dám update. A třeba za půl roku už vám k tomu budu moct říct víc a víc to rozvinout. Ta terapie může to být i kamarád nebo partner, prostě sdílená radost je dvojitá radost, sdílené neštěstí je poloviční neštěstí. Souhlasím s tím, neskutečně. Deník jsem zmiňovala. Terapie prostě profesionál, jo, když prostě terapie, jako když zajdete za profíkem, terapeutem, nějaký případy a nějaký situace proplácí některé pojišťovny. Terapie ve vlastním provedení, takže tady vám třeba být tvůrčí yoga, obklopovat se barvami, příjemnými pachy. Jo, kupte si ten osvěžovač vzduchu z vaší oblíbenou vůní, kupte si tu úžasnou vůni do auta. Spirituálno, to už jsem říkala, finanční cíle, zážitky, koníčky, pohyb, to, co byste chtěli mít, nějaké jako majetek, prostě trval zase tu karimatku, poličku a tak, fashion. Tak jo, tady jsem si to nějak očíslovala, mám tu oblasti, mám tu, jak jsou pro mě důležité a kolik jim chci dát energie a času. Mám je tady všechny, které jsem teďka jmenovala, jak jsou pro mě důležité. Tady desítek je skoro žádný, jakože jenom zdraví má 10 a osobní růst. Jinak tady mám hodně 7, 8, ale i pár 3, třeba u peněz, protože v roce 26 ani teď rozhodně nejsou priorita, jsou důležitý, ale ne nějak neskutečně, protože nemám jich nějak moc, ale ani málo. Nějaké ty zážitky, tak to je třeba 5, protože je to fakt fajn. A rozhodně to za mě dělá půlku prostě nějakých radostí a tak, ale zase prostě jsou větší priority. 7 tak má kariéra i koníčky, i když jakoby se na té kariéře třeba nebudu podílet aktivně teď. A kreativita, ta je vysoká. Ještě sebepéče má 10, tak pardon. A pak mám tady, kolik chci dát energie a času. A můžete dojít na to, že je to třeba, že chcete dát více energie a času, než jak jsou pro vás důležité. Většinou mám právě, jak jsou pro mě důležité energie a času na stejno, ale velmi často tam mám i rozpor mezi tím. A často to je za prvé, protože si zamyslete se nad tím, pořád to je vision board pro 26, a i když můžete myslet dopředu a je to ideální, můžete dělat nějaký 3roční nebo třeba 5letý plán, ale pořád myslete na to, že je to hlavně vision board 26, jo? Maximálně 26 až 27. A i když kariéra je pro mě třeba důležitá, výhlídkově v budoucnu extra důležitá, tak nebudu pracovat tam, kde chci pracovat za rok ani za 2, takže chci tomu dát energie času 5, jo, nějak to mít v podvědomí, dělat proto ty kroky, ale i když mám u kariéry 7, prostě to nepřánět. Vzdělání, jak je pro mě důležitý 4, ale teďka tomu energie času zase to není priorita. No, co tu ještě tak mám? No, asi princip chápete. Takže nějak vlastně mě se vypište nějaké ty idei, co všechno byste chtěli mít pod tím v nějakých bodech, odrážkách, jednoduchých větách. A pak doporučuji očíslovat důležitost a kolik tomu chcete dát. Mám 1 až 10, můžete na procenta. Takže. A teďka začínáme 3. segment a poslední, takže pokud zase chcete pauzu, chcete se to někde stopnout, přemýšlíte nad tím delší dobu, doporučuji teď. A pak se samozřejmě vraťte, ať jako máte ten požitek z mýho úžasného tady japování. Mám tu smart cíle a strategie. Takže smart cíle a jak jich chci dosáhnout. Pro ty, co neví, tak SMART je specifický, měřitelný, dosažitelný, realistický a časově měřitelný. Vychází to vlastně z specific,
measurable, achievable, realistic a time-bound, nebo time, taky se tam ještě něco udává. V češtině se to dosažitelný občas překládá jako atraktivní. A vlastně ten cíl by měl být specifický, co nejvíce můžete, měřitelný, abyste mohli říct, jo, splnil jsem to, dosažitelný anebo atraktivní, aby se vám to vůbec chtělo plnit, nebo aby to vůbec bylo možné splnit, realistický, nějak zhodnoťte, je to možný, dáte to, jo? Nepodceňujte se, ale zase nevěžte bulíky na nos, časově měřitelný. Budu lepší sportovec, strašně zavánějící, hezké přání, ale není to cíl. Ale do konce roku 2026, nebo třeba do 2 měsíců, uběhnu 5 kilometrů do 20 minut. Je to specifické, je to měřitelné, uběhly 2 měsíce, nebo uběhl rok 2026. Stihl jsem to, dám to. Dokázal jsem si, že už jsem ten cíl splnil. Atraktivní. Je to pro vás atraktivní nebo jakoby dosažitelné? Realistický? Stát se to může. Není to vyhraju olympiádu, i když jsem nikdy neběhal. Časově měřitelný. Do 2 měsíců nebo do roku 2026. Takže takhle zkuste koncipovat všechny cíle a ukáže vám to, kam až jste se schopni posunout. Takže nejprve k tomu předcházely nějaké otázky, teď nechci kecat, stejně si to nějak znovu přečtu, ale mám pocit, že tady jsou ještě trošku abstraktní a nejsou to úplně ty smart cíle. Zase myslím, tohle jsem čerpala buď z Instagramu nebo zase z TikToku. What do I truly want in the next 12 months? Neboli co vážně skutečně prostě chci v příštích 12 měsících. Tak tady to máme jakoby rozepsané, jakoby je to docela měřitelné, ale není to ještě úplně smart. Kým se chci stát, jaký životní styl se snažím jakoby postavit, jakých zkušeností, příležitostí chci já více, co jsem ochopen obětovat a jo. Nebo co jsem ochoten přijmout pro ten výsledek. Já vám přečtu prostě, co tady mám, protože je to takový zavánějící, taky jsem na tím hodně přemýšlela. Mám tady častěji a více obětovat momentální uspokojení pro nějaké budoucí, jak to říct, obohacení. Mám to jako sacrifice present pleasure for future treasure, jakože prostě ten poklad. Tady další nějakou brutální upřímnost ke mně v té nejvíce drastické formě a akceptovat moje potřeby a i ty ohledně kterých se cítím jakoby trapně nebo nějak studno mi je a nějak jakoby to odblokovat, pracovat s tím, protože mi studno, je to opravdu zapotřebí. Takže tak. Že bylo jedno a tady už začínám ty smart cíle. Já jsem to nějak jako pooddělovala, ať to mám trošku nějaké díly, ať to není jenom přehršel random cílů. Mám tady hlavně o tom zdraví na začátku. Mám to, že do konce roku 2026 půjdu alespoň 1krát na terapii, nikdy jsem na ní nebyla. A zajímá mě, jako co mi to může dát. Třeba zhodnotím, že to vůbec není pro mě. Třeba zhodnotím, že to je fakt super. Pak mám velký problém se spánkem. A hodně jsem to zregulovala, tak ať je to pro mě fakt dosažitelné, ale ať mi ten cíl a ten výsledek dá opravdu hodně. Takže nemusí to být nějak extra striktní, ale ten výsledek mi dá dost. Mám tady, že 3/4 2026 spím 8,5 hodin a na kutě půjdu minimálně 15 minut před začátkem těch 8,5 hodin. Takže dám příklad. Když půjdu spát v 9 a nevím, třeba vstávám do školy, když přemýšlím, jestli mi to vychází, jo, vychází mi to, tak když půjdu spát, když usnu v 9, protože když ležíte, tak ještě nespíte, že když usnu v 9, už v 9 budu spát, budu mít 8,5 hodin spánku.
Takže řekněme, že prostě od 8:45 třeba už budu mít očištěný zuby, zapítý nějaký fakt jakože všechno léky, napítí prostě před spaním, protože všechny ten čas, co spíte, tak nepijete, že jo. A prostě vlastně už budu ležet pod mě bez telefonu, budík prostě nastavený a už se snažím aktivně usnout. Většinou, když máte nějakou pravidelnost, většinou, když nemáte problémy se spánkem a ještě přes ten den vydáte nějaké kalorie, tak jak byste měli, tak byste měli naprosto v pořádku usnout. Mám tady, že 2 dny ze 7 či více dnů, 2 ze 7 či více dnů v týdnu se věnuji pohybu, který mě baví minimálně 30 minut. Může to být i ta debilní chůze, jo, dejte si tam něco. A k tomu ještě, jakoby fakt třeba se protáhněte ráno večer, nebo když třeba víte, že to není pro vás, že to nestíháte. Protahování minimálně doporučuji fakt všem. Nějaké takové ty cviky na mobilitu, na páteř, je to skvělý. A nemusí být ani silový, fakt to může být jenom protažení. Na tomu třeba fakt choďte a ještě třeba hodně pijte a udělá to hrozně moc. Tady mám třeba 5 ze 7 či více dnů v týdnu se před spaním ráno nebo obojí protáhnu s ohledem na fyzické potřeby mého těla. Cítím, že mě prostě bolí záda, měla jsem teďka technické kreslení, tak se potřebuji prostě uvolnit, budu dělat třeba více cviků na záda, OK, byla jsem teďka třeba běhat, cvičit, hodně cítím nohy, třeba tak se protáhnu nohy, nebo právě ty nebudu protahovat tudy, protože to třeba bolí. Tady mám uběhnu alespoň 15 km, ale za celý rok, protože si plním takový vlastně program, kde zároveň součástí kompetencí je i nějaký pohyb. Jsem si dala běh, strašně dlouho jsem to nedělala, musím se k tomu dokopat. Jdu 7krát či vícekrát na lezeckou stěnu či skálu, dělala jsem to 4 roky, jsem lezla, hrozně mě to bavilo, chci se k tomu vrátit. 7 z 10 případů, takže prostě 70% přes rok piju 2 litry nebo více denně. Mám tu větší zájem na zdraví, přínosnější stravě a vypsané, že třeba méně masa, více ryb a vajec. Jo, ryby jsou pořád maso, ale jakoby já to s prominutím beru odděleně. To je hodně takový všeobecný cíl, není to tak smart, ale na druhou stranu je to takový už prostě ke konci, ať to tam mám nějak zaznamenaný, než ať na co zapomenu. Mám tu třeba i větší péče o rizikové indikátory k mému zdraví, nesytím se dobře 3 dny, možná to není úplně fajn. Tady mám 1krát týdně self-care blok v podobě 1/4 dne z celého týdne, nebo když to nemáte jak udělat, třeba jste přes víkend pryč, já tu mám 1/8 2krát. A bude to vyložený čas, kdy si nalékuju nechty, budu koukat na film, nebo budu prostě poslouchat hudbu se svíčkama, cokoliv si vymyslím, skincare. A bude to fakt něco, co já budu dělat aktivně a budu přemýšlet, tohle je můj self-care blok a je to moje minimum. Ideálně ještě víc. Pak mám tady, že v roce 2026 kofeinové kafe pouze 4 dny z týdne či méně. Nedělá mi to dobře poslední dobou, musím to nějak regulovat. Pak mám další, takže oddělení. V roce 2026 se všemi kamarády sejdu alespoň 2krát, že si dáme videohovor, protože mám hrozně moc kamarádů, se kterými se chci vídat, nestíhám to, zapomínám na ně, cítím se kvůli tomu fakt zle. Mám tu třeba přečíst alespoň 3 knihy, anebo zhlédnout 3 video eseje zabývající se vztahy, třeba jít alespoň na 5 akcí, kde je aktivní network mezi pro mě inspirujícími lidmi. Zlepším svoji komunikaci s partnerem a budu mu říkat, kdy se nebudu cítit komfortně. To je něco, s čím já mám dost problém, ale na jednu stranu, když vy máte s něčím problém a jste ve vztahu sami se sebou, by the way, váš vztah sám se sebou je jeden z nejdůležitějších, vlastně jediný nejdůležitější vztah, který máte. Ostatní jsou důležité, ale tohle je alfa a omega. Ale jako dobře, vy třeba žerete jak prasata, nebo vy prostě máte nějaký třeba psychický problém nebo whatever, ovlivňuje to vás, ale v momentě, ok, to psychické zdraví je blbý příklad, protože to ovlivňuje i ty ostatní kolem vás. Ale v momentu, kdy to je právě ta komunikace, nebo nějaké to vyjadřování, něco prostě, co souvisí s ostatními, myslete na to, že ty lidi taky máte rádi a chcete jim dát prostě víc se tu pro ně být lépe s nima komunikovat, být lepší kamarád, partner,
Takže v tomhle prostě, pokud to nedokážete udělat kvůli sobě, tak to udělejte kvůli ostatním. A na jednu stranu, pokud neděláte věci kvůli sobě, tak ta komunikace a ten postoj k sobě i k ostatním už indikuje nějakým neúplně optimálním přístupem. Já nejsem nějaký psycholog nebo někdo, kdo by vám měl radit, jak si vytvořit dobrý vztah sám se sebou, ale klidně můžu na to udělat nějaký další díl, pokud by vás to zajímalo, s ohledem na to, že k tomu nemám vzdělání, ani se tomu nějak nevěnuju pracovně, takže nečekejte ode mě, kdo ví co, a nejsem profesionál, takže ode mě to neberte jako nějaké rady od seriózního odborníka, ale je to na něčem chce to nějak na tom zapracovat, klidně prostě vybůdáte, jak si zlepšit postoj sám k sobě. No, ale od toho tu teď nejsme, pojďme pokračovat. Pak tu mám zase oddělený nějaký další segment, jít alespoň na 5 akcí, kde je aktivní network pro mě inspirujícími lidmi, to mám i pod jinou kategorií, myslím u toho seberozvoje, nebo u toho nějakého, nevím, no, takže i v jiné kategorii to mám. Mám různé věci třeba ve více kategoriích. Tady mám třeba aktivně vycítím pro mě podstatných 10 příležitostí a z toho minimálně 3 a více využiji. Ne každá příležitost je pro vás, ne každá příležitost je tak, aby vy jste ji viděli, vy jste si ji všimli, ale jsou nějaké příležitosti, které pro vás jsou, vás se rozvinou a vaším cílem, nebo jako pokud se chcete řídit třeba tímhle konkrétně, jo, já to hodně říkám, jako že vy máte ten stejný cíl, vy máte tu stejnou myšlenku a spíš se vám to snažím připodobnit, kdybyste třeba měli podobný cíl, že to můžete pojmout takhle. Nebo když byste přemýšleli, tak to můžete brát jako tutoriál, způsob, jakým to konstruuju, jakým to dávám dohromady, jak já přemýšlím, vzít si z toho něco, doufám, že vám to něco dá. Abych se vrátila k tomu, aktivně vycítím pro mě podstatných 10 příležitostí, z toho teda minimálně 3 využiju, takže budu hledat to, co je pro mě, to, co mě posune, a z toho 3 nějak se budu snažit využít. Tak jo. Jo, ok, tak to bylo všechno, protože jsem těch jakoby cíl od těch kategorií měla víc, ale ne všem mi přišlo dostatečně nějak jako podstatné, abych to jako takhle rozvinula do smart cílů. Nejvíc toho mám fakt u toho zdraví, protože tam to fakt skuhrá poslední dobou a chci to dát fakt do pořádku, prostě dokupy. A co jsem pak udělala, takže jsem si pod ty kategorie, i to, co jsem si zpracovala smart, i to, co jsem si zpracovala tak jakoby nápůl smart, jakože nebo vůbec smart, jenom jsem si to dala do seznamu, nebo nějak si to uvedla někde, ať už jako vedlejší poznámku, hlavní whatever, tak jsem si napsala, jak by to mohlo představovat obrázek, protože vision board, vize, obrázek, často se to dávají lidi jako tapety, často z toho lidi vytisknou, nalepí na zeď, na tabulku, do deníčku. Takže potřebujete nějaký obrázek, jak si to vizualizovat. Co vy pak můžete nafotit a porovnat a říct si, jo, taky jsem to dal. Tak jsem se tady vypsala přímo, jak by to mohlo připomínat ty fotky. Takže mám třeba pod tím zdravím, tak nějaké fotky stravy, takže třeba mám na talíři zdraví potraviny, podívám se, to vypadá fakt hezky, to si taky takhle udělám, nebo podívám se na tapetu, řeknu si, jej, dala bych si, koupím si zeleninu dneska, pohyb. Takže někoho, kdo dělá jakýkoliv sport, nějaký běh, vidíte to tam, stretching, že jaký třeba protažení na té růžové žíněnce třeba, pak si řeknu, jo, fakt si koupím, budu s tím fakt cvičit. Spánek, někdo krásně mírumilovně spí, řeknu si, jo, je to priorita. Self-care, terapie, pak tu mám třeba u té další kategorie třeba network akce, takže vidím, takže na Pinterestu nebo nějaké jakékoliv jiné podobné aplikaci, nebo třeba i u vás v galerii nebo na Instagramu, kdekoliv si najdete prostě, kde je hodně lidí, nějaká network akce, máte další fotku, vztah, takže nějaký rostmilé prostě to, co vy byste třeba chtěli dělat s vaším partnerem, nebo toho partnera nemáte, chcete si ho přitáhnout, tak hledejte situace, ve kterých byste chtěli být s tím člověkem, třeba kamarádi, nějaké prostě fakt lidi, co vypadají sympaticky, vypadají řeč těla, podívejte se, mají se k sobě dobře, dělají nějakou aktivitu, kterou vy byste chtěli dělat s kamarádama, nebo kterou rádi děláte s kamarádama, nebo když chcete nějakou třeba skupinu kamarádů si najít, se kterou budete podnikat něco, tak najdete něco, co vy byste chtěli podniknout s nějakou vaší pseudoskupinou kamarádů, která v budoucnu může být, a pak si to můžete vyfotit taky. Kniha, jo, tam mám
chci se víc vzdělávat, chci víc číst, chci ty knihy dočítat. Takže někdo třeba čte. Já už jsem trochu přeskočila, protože už jsem tohle dělala delší dobu zpátky a už jsem si udělala i ty nástěnky, už jsem si vypracovala vision boardy, všechno. Takže tam mám třeba i, že někdo si čte knihu v přírodě, jakože tam mám více trávení času v přírodě, tak tam mám, rovnou jsem to zakomponovala do sebe. A celkově třeba čtení venku, chci víc číst venku, takže tam mám takhle. Pak mám další obrázky, takže debata, někdo tam debatuje, třeba psaní odborného článku, takže si tam hodím třeba nějaký článek nebo někoho, jak něco píše, rozhovor, podcast, nějaké vybavení k němu, nebo třeba stříhání toho podcastu, fyzika, to je jako pro mě téma, takže třeba nevím, nějaké vzorečky nebo nakreslené ty systémy, jak to funguje, nějaké seminární práce, takže třeba fotku hotové seminární práce, přednášky, někdo přednáší, takže pak mám další obrázky, třeba studování, výlet do zahraničí, mám tu odpočinek, mám tu inspiraci, že si prostě vyfotím třeba svůj Instagram, kde to mám hezký, nebo TikTok, kde to mám hezký, time management, meditace, psaní deníku, nic nedělání, takže někdo leží a prostě jenom užívá, nebo kouká na něco, čtení, kreativita, někdo něco tvoří, pak mám dobrovolnictví, přírodu, vodu, protože prostě mám tam i, že chci hodně pít a mám tam i, že jako chci to plavání, peníze, divadlo, opera, kino, nějaké edgy, alternativní koncerty, ples, piercing, jakože už ho mám, vítězství, takže někdo prostě drží nějakou cenu, živák, jsem na živáku, hrozně bych chtěla jít na živák, nebo živáky svých oblíbených nějakých tvůrců, takže taky cesta třeba. A vyloženě, co jsem dělala já, dám příklad abeceda strachu, zbožňuju to. Takže jdu na Instagram a mají tam, myslím, z Creepyconu a pak tam měli někde i vyloženě abecedu strachu, jakože prostě, že pojedou do Brna. Jsem vyscreenshotla z toho Instagramu, ořízla jsem si to a hodila jsem to jakože prostě do té nástěnky. Nebo Honza Studna, cokoliv, co dělá, zbožňuju. A Tereza Kujová, I love it. Jsou perfektní duo. Prosím, ať dělají podcasty, dokud já budu žít, protože já to zbožňuju. A prostě zase viděla jsem, jo, tady jsem nějaký vystoupení, fotku, hodím si to. Buďte takhle close, jak tam bylo, buďte specifičtí, jak nejvíce můžete. Mám tam i nahé koupání, přijde mi to strašně jako osvobozující, hrozně takový jako specifický, hrozně takový fakt jako hippiesácký. Já jsem v duši naprostý hippík. Samozřejmě někde, kde nebudou lidi, nebo právě pro místa k tomu určení, ani abych prostě nikoho neporušovala, jo, nebojte, nebudu se tady splíkat do fontánky na náměstí v Praze. A pak mám tady další obrázky, psaní. Někdo může něco aktivně psát, mít napsaný, argumentování. Vidíte, že ten člověk mluví, má nějaký charakteristický, charismatický, otevřený projev. Sympatický, sepisování, odborné práce, vaření, někdo dělá podcast, psaní do novin, tam mám lezení, někdo vyloženě leze, yoga, někdo se protahuje, hike, barevné paletky, tady mám zase to s tím make-upem, nějaké to cute spodní prádlo a pak to mám módu, prostě můj styl, tak naházený zase jako nástěnku a pak v sekáčích a v obchodech se mi to bude víc vyskytovat, to oblečení, které já bych chtěla, nebo ok, takhle jako magický to není, ale spíš si toho budete vy víc všímat, budete prostě nad tím víc přemýšlet, budete to mít a říkáte si já. Jako, a hlavně budete nad tím přemýšlet, budete jsem teďka nedávno přemýšlela, že bych chtěla nějakou tu bundu, vidím, tady je hezká, z druhé ruky ve slevě, Takže to byl nějak tak tenhle balíček, takže opakuju, tady bylo nějaký zase docela ještě, řekněme, abstraktní, jakože co bych chtěla v těch 12 měsících, kým se chci stát, jaký životní styl se snažím vybudovat, o jakých zkušeností, akcí, zážitků chci více, co jsem ochoten tomu nějak jako dát. A tady jsem zase připomínám, jak je to takový blbě uchopitelný za poslední, takže tady mám to obětování krátkodobého potěšení pro ten dlouhodobý výsledek, ale jakože více často a více. Ale není to, že za každé příležitosti vždycky nutně neodpírejte si krátkodobý potěšení, ne vždy,
s ohledem tak, ať to neníčí a nesabotuje váš dlouhodobý cíl, ale dopřejte si to. Brutální upřímnost a tady ty moje potřeby akceptovat je, i když to jsou ty, za které je mi studno. A jo, tady jsem teda to měla v těch smart cílech. Připomínám specifický, měřitelný, buď atraktivní, to dává smysl i na tu češtinu, anebo achievable byl v angličtině, realistický nebo reálný a časově měřitelný, tam nevím, jak je to, terminovaný to bylo v češtině, aby to tam sedělo, tady mám prostě nějaké ty videoeseje, jo, když třeba chcete přečíst 3 knihy, ale víte, že to prostě časově nedáváte, i ty videoeseje. A videoesej může mít 10-15 minut, 20 minut, ale i 3 hodiny. Kniha taky může být tenká, můžete sledovat jenom výcud, jenom souhrn těch nejdůležitějších principů z těch knih. Hrozně doporučuji. Obří tip. Seberozvojové knihy, pokud vás to fakt nezajímá a fakt to nechcete mít doma a nechcete si k tomu dělat poznámky, k tomu konkrétnímu, tak se na to vybodněte a sledujte prostě nějaké souhrny těch od nějakých ověřených kanálů, které to prostě mají slušné, fakt tam dají všechno to důležité, nebo většinu těch důležitých a takhle to konzumujte, jo? Pecka, fakt doporučuji. A zase hledáte, najdete videa, které mají 10-15 minut, najdete videa, které mají 3 hodiny, nebo klidně tu audioknihu si najděte. Horší to je třeba, když nemáte dobrou angličtinu, jakože aspoň ani na ten poslech, moje výslovnost není moc slušná, ale poslech docela dobrý, nebo nějak aspoň to čtení v tom jazyku, ale pokud vám ani tohle nejde, tak mám pocit, že je trochu lepší, nebo o trochu lepší, moc mě nebaví ta retorika, ale když to fakt něco, co mě hodně zajímá, ok, teď jsem od toho kanálu hodně dlouho nic neviděla, ale když je to něco, co mě fakt velmi zajímá, tak jsem jako ochotná trošku přetrpět nějakou tu moji krátkodobou nudu a i když vás to téma zajímá, tak to celkově hodně posune tu vaše zvídavost a to vaše zaujetí, tak to hodně doporučuji a určitě najdete i nějaké jiné, prostě hledejte, lépe se nevzděláte, lepších zdrojů čistě pro vás určený nenajdete, dokud nebudete hledat. Jo, tady mám ty networky, tady mám prostě, že se mi to povede, výlet do zahraničí, kurzy, tak. A doporučuji zase prostě vypsat si, jak by se ten cíl mohl projevit jako obrázek. Protože připomínám, je to všechno hodně vizuální. Nebo tady ta příprava, tady tohle celé jako poskládání všeho, to vizuální moc není. Ale nebo může být. Dávejte si k tomu obrázky, pokud vám to pomůže. Já třeba u toho stravování mám tu emoji, u toho, co chci jako obrázek, mám to obrázky. Buďte kreativní, hodně vám to vizuálně pomůže, bude to pro vás 1000krát víc atraktivní, budete to vás víc bavit, budete do toho víc zainteresovaní, víc si to představíte. Ale pak vyloženě ty nástěnky, je to všechno vizuální, takže si rovnou napište, jak si tyhle konkrétní cíle, nebo i ty abstraktní, které jenom tam máte jako poznámku, můžete představit jako fotku. Tak jo. A poslední, to je to poskládání té nástěnky. Já si to otevřu v Canvě, protože jsem si to dělala s Canvou. Musí se mi to načíst. Kdo je? Já jsem si dělala, že jsem si naházela asi 3 A4. Jakoby, že jsem si dala nějak jako docela malý ty obrázky, ať se mi tam toho vleze co nejvíc. Ale dala jsem si to jakože prostě 3 obrázky, kde je těch obrázků milion, nějakých těch nejdůležitějších, protože já jsem si k tomu dělala dokonce i nástěnku na Pinterestu, to taky doporučuji, a pak rovnou z toho můžete prostě vybírat, anebo naopak k tomu třeba dohledávat podobné obrázky, ale no tak z toho ty nejdůležitější a to, co bych fakt chtěla mít jako fotku vytisklou, tak jsem si naházela na ty 3 A4, prostě papír, a pak si to vytisknu a nelepím si to na zeď někde, nebo na dveře, nějaký viditelný místo, se kterým budu často v kontaktu. K tomu pak mám menší, kde jsem si dala jenom pár fakt důležitých a mám to na 1 A4. To si nalepím do jednoho z mých nějakých deníků, zápisníků,
nebo skicáku a udělám se to prostě graficky hezký, budu k tomu psát, budu k tomu malovat, dávat lepíky a v tomhle se vyřádím takhle. A nakonec jsem použila šablonu z minulého roku pro moji tapetu na telefon, kterou jsem si už minulý rok upravila tak, ať ta velikost sedí na můj telefon, protože třeba jsem si použila šablonu z Canvy. Byla tam super šablona na telefon, ale ten telefon měl jiný rozměr, takže pak se to někde řízlo, nebo to někde přebývalo, dělalo to neplechu. Takže minulý rok jsem si dělala přímo k mému telefonu, naházela jsem se tam takový ty šablony na fotky, ale to jsem si tam jenom smazala z toho ty obrázky z minulého roku, naházela ty aktuální. A na ten telefon tam je toho místa docela málo, takže tam jsem si dala fakt těch nejdůležitějších, myslím, že tam nějakých 14 okýnek a jedno z toho ještě je jakoby nadpis 2026 z Pinterestu, takže ten zbytek fakt to byly ty nejdůležitější věci. Pro mě hodně klíčový to zdraví, takže tady tu mám stravu, spánek, pohyb. Hodně ta terapie, fakt se to chci odškrtnout, i kdyby to nebylo pro mě, aspoň to zkusit. Pak mám hodně trávení času v přírodě, takže tady mám třeba nějaký hike, holčina leží na horách s nádherným výhledem. Je to čtení venku a tady na také travnaté ploše vypadá to jak v parku, nebo možná i někde u lesa. Tu kreativitu holčina tvoří naprosto, co chce, někdo by řekl až dětinsky, a co. Pak mám tady nějakou partu kamarádů, protože mi jde o to trávit s těma lidma čas a posilovat nějaké to spojení a komunikaci. Pak mám tady couple, který prostě vypadá jak něco, co já bych dělala a úplně prostě ta holčina je tam jak já, má podobný výraz. Jo, to doporučuji, fakt hledejte lidi, kteří mají třeba podobnou barvu vlasu nebo podobnou energii, podobný výrazy, podobnou, jako dělají na těch fotkách prostě podobné věci, protože pak si řeknete, já, that's me, literally me. Pak mám holčinu, která spí, má barevný, funky, úžasný povlečení. Vypadá, že je čistý, prostě řeknu si, jak nádherně voní to čistý povlečení, když ho měníte tak často, jak byste měli a trošku to jakoby neodhalujete. A spí tam, má tam zavřený oči, tváří se tam mírumilovně, mám tam dobré výsledky ve škole, abych v úzovkách se o to nemusela starat a prostě to přicházelo samo. Vím, že to takhle jednoduchý nebude, ale ať mi to zabírá co nejméně času může. Pak mám tady nějaký management, jo, vidím deníček, je tam to hodně neskládaný, jo. Pak mám tady nějakou akci, kde lidi se spolu baví, asi nějaký networking, vypadají ti lidi tak jakoby sympaticky, úplně jako kdyby to bylo z nějaké akce, na které jsem já byla a networking tam byl. A to bylo prostě takhle se vyklíčujte to podstatné, to si dejte na ten telefon, na to budete koukat furt. Pokud nemáte nějaký chytrý telefon na doma a Nokia do školy a do práce, tak já to tak nemám, já mám mé smartphone, takže pokud máte smartphone, budete na to furt zírat, budete to mít furt po ruce a zároveň se tam toho nevleze moc, pokud nemáte obří displej, takže vás to donutí taky takhle regulovat. Zároveň doporučuji třeba nějaký ten deníček, pokud jste hodně jako takový žurnálový, takový hodně jako kreativní, deníčkový, tak třeba si udělat i do toho deníčku. A pak si to nalepit na to vizuální místo, kancelář, pokoj, nevím, nějaká deska, rámeček, pak dveře, skříň, jsem chtěla říct strop, to asi ne, ale asi proti gustu, nevím, ale zeď asi takový nejideálnější téma, vyhrajte si. Já vám přeju hodně zdaru, znovu vám projdu vše, co jsem se dneska říkala. Takže tohle je finální část. Udělala jsem v Notionu. Klidně si to dějte v Google Documents. Nebo si to jenom sepište na papír. Ale mně se líbí, že to je interaktivní. Můžete to přepisovat, můžete to rozvíjet. A přemazávat, přidávat i nástěnky, tabulky. Já jsem s těma tabulkama dost pracovala. Takže v tom je Notion super a zároveň jakýkoliv nějaký takový tablet, počítač, já to dělám na noťasu, skvělej, takže v tom to já fakt hodně doporučuji, můžete se k tomu vracet, takže mám vision board, prompt,
mám tu 3 nějaké kategorie. První byla reflexe a analýza. Tam byly ty vaše já, minulé, budoucí a teda, ty hrníčky a nějaké takové ty celkové otázky. Až přímo jako dokonce shadow work, ale ne úplně. Pak mám focus areas, jakože ty oblasti zaměření. To říkám v češtině, protože moje výslovnost je to kinda pech, no. Právě jsem řekla výslovnost pech a použiju další anglicismus. Pardon. Kdo mě za to bude soudit? No kdo? Mám tu ten základní balíček a pak tu mám ty rozvojové a měla jsem tu ty hodnocení 1 až 10, vy si zvolte, jaké chcete, tak mě si udělejte škálu nebo smajlíky, zamračený smajlík, neutrální smajlík a veselý smajlík bude třeba, že tomu chcete dát hodně, vlastně buďte úplně kreativní, hvězdy, prostě se vyřaďte. Pak mám smart cíle plus strategie, tak tady mám takové ty ještě otázky, také abstraktní, pak mám teď 6 smart cíle a tady mám to vizualizování těma fotečkama, jak bych to mohla vizualizovat. Pak jsem si udělala ty nástěnky na 3 způsoby, ještě s tím budu pracovat. Tu tapetu už mám teďka na telefonu, protože jsou 3 minuty, 1 hodina, 1 minuta. 3 hodiny. Teďka je 0 hodin 03 minut. 04, OK. Ale jakoby už je 1.1. Tak, já jsem se do toho zamotala. A na závěr vám řeknu nějaké extra nápady. První je graficky oddělit a vypsat dlouhodobé a krátkodobé cíle. To jsem neudělala a už to nemám zapotřebí, protože jsem si nějak prioritizovala a nějak vytříbila ty hlavní priority, ty nejdůležitější, ty, co fakt chci mít třeba na tom telefonu a do toho deníčku budu hodit, tam má rád ukazovat se, jo, tohle je fakt důležitý, tohle je zas tak ne. 2026 ins and outs, co si chci přitáhnout, co je super, co si chci uchovat, co ne. To byly hlavně ty hrníčky, tam se k tomu už člověk jako dostal. Rutiny, ranní, večerní workout, když má třeba někdo různé směny, tak třeba když má noční, když má třeba denní, nebo poloviční, když má ranní, když má odpolední. Naopak, když třeba jsou prázdniny, když je víkend, když třeba chodíte do školy, jak chcete, ale pokud nějakou nemáte, nevíte podle čeho jet, tohle je super. A nějaký tracker návyků, jo? Super, deníček, čtverečkovaný, vypisovat si to tam a vyberte si 5, vyberte si 3 a s těma začněte. Rozhodně se nesnažte všechno naraz, to nezvládnete, nebo jako třeba jste ten 1% ze 100 a nechci vás zahazovat a podceňovat, ale ta pravděpodobnost není tak vysoká, jako v porovnání s tím, když začnete s pár a třeba co 14 dní, co měsíc, co 2 měsíce přidáte další, nebo ty návyky, ty zvyky budete střídat na základě toho, jaké máte období, co vám bude vyhovovat. V létě můžete mít třeba, že jednou týdně budete někam plavat, ale v zimě, pokud nemáte bazén a nechcete chodit na bazén někde veřejný, tak to neuděláte. Krokoměr. Hlídejte si, kolik chodíte, může to být jakoby součástí cílu, můžete to dělat pro zábavu, říct si, jo, fakt chodím docela dost, je to fajn pro mé zdraví. Meal prep, vypsat si, co chcete jíst během týdne nebo třeba během následujících 3 dnů. Jo, ne každý chce nakupovat na týden a přemýšlet, na co budu mít chuť v neděli, když je prostě pondělí večer, I get it. Ale třeba meal prep na 2-3 dny dopředu. Workout plánování, pokud nepůjdete fakt cestou tenis, nepůjdete cestou běhání, ale i to běhání se dá naplánovat. Jsou tam věci, nad kterými byste měli přemýšlet. Můžete samozřejmě i bez hlavy jít běhat, taky to je fajn. Ale ne vždy, jo. Zkuste tam občas dát něco se strukturou, s rozehřátím, trošku nad tím přemýšlet, nějak se to hlídat, trackovat a uvidíte, že tím, že uvidíte ten progres a kam se posouváte, tak vám to může ukázat víc, i když to samozřejmě i jenom cítíte, jakože toho běhnete víc a víc se zadýcháte, chápete, ale i u toho běhání se to dá samozřejmě naplánovat, i u toho protažení. Ale u toho protažení já to třeba mám hodně takové individuální, jakože jak to cítím, kde to cítím, takže tam záleží. Ale pokud cvičíte silově, tak víte, že tam vám nezbývá nic jiného. Pokud chcete mít nějaký viditelný výsledek, tak tam musíte, nebo
nic nemusíte, ale jakoby je to žádoucí. A weekly reset, nějaké zhodnocení za ten týden. Takže mám to oddělení cílů. Krátkodobě berte třeba do půl roku do roku, dlouhodobý třeba ten rok a víc, nebo to, co byste třeba chtěli dodržovat celý rok, celý 2026, nebo v tom i pokračovat pak. Ins and outs, co si chcete uchovat, čeho se chcete zbavit, rutiny na jakýkoliv způsob, trackování návyků, nových koníčků, nových nějakých zvyků, pravidel, krokoměr, může to být zábava, hodinky, telefon, a nebo jenom si to napočítat na kilometr, jakoukoliv jste toho zhruba ušli. Buď si dělat tabulky, co chcete jíst, anebo se rovnou i připravit a nakoupit potraviny, nějaký sváči, obídky, plánování tréninků, jakýkoliv rázu a nějaké týdenní zhodnocení. Pokud byste do toho byli žhaví, moc pěkně vám můžu popsat například právě tu organizaci a nějaký ten time management. Můžu vám udělat video o nějaké mojí cestě k lepšímu respektu a postoji k mně samotné. A celkově těch témat, které bych chtěla otevřít, a jsem otevřená k tomuto otevřít, to builder joke, co? Je jako více. Neváhejte nějak projevit iniciativitu, že jako o to máte zájem. Tak jo, to by bylo všechno, já vám přeju hodně zdaru, držím palce. Doufám, že nejdu s křížkem po fulse, protože už je 1.1. Na druhou stranu hodně lidí bude dělat 1.1. Vision Words, protože jak na nový rok, tak po celý rok, haha. A já to půjdu balit a půjdu spinkat, protože je půlnoc. Šťastný nový rok.